Nestává se často, že se u obecního úřadu sjíždí tolik traktorů různých velikostí jako dnes. Jeden dokonce přijel i se speciální výzdobou. Právě totiž začíná druhý ročník akce Ukliďme Podvorov. V podstatě jedná se o druhou akci Ukliďme Podvorov, je to v rámci celorepublikové akce Ulijme Česko, kdy vlastně minulý ročník jsme pozbírali asi 1,1 tuny odpadu celkově v okolí obce. No a tento rok, jak jsem říkal na začátku, jsme odhadovali, že to bude daleko míň. A opak je pravdou, takže opravdu jsme pozbírali tak odhadem, no to, co jsem viděl tady a to, co už jsme odvezli, třeba myslivci na sběrný dvůr, tak to bude přes 2 tuny určitě. Takže jsou to pozůstatky dob minulých, v současné době provozujeme sběrný dvůr, takže neviděli jsme, že by se zakládaly nějaké nové černé skládky, ale i tak je toho odpadu v okolí obce celkem dost. Přátelé potvoráci, vítám vás teda na druhém ročníku, Zdeňo, na druhém ročníku Ukliďme Podvorov, ukáže se, co loňský rok jsme to pozbírali asi 1,1 tuny. Tento rok počítám, že toho nebude tolik, protože máme otevřený sběrný dvůr, takže lidi se naučili vozit tam, kam to patří. Překvapila mě samozřejmě účast, jako jo, protože minulý rok nás byla asi polovička a teďka je nás vlastně jednou tolik. Jo, takže budeme muset asi se zamyslet nad tím, že příští rok asi budeme muset větší občerstvení nebo víc z toho množství, protože jsme počítali tak maximálně s 50 dospělými a s 20 dětmi, což těch dětí se naplnilo, to je v pořádku. A těch dospělých je teďka trošku víc. No, takže je to tím, teda, že teda myslivci teďka se toho, že minulý rok neměli čas, měli nějakou akci, tak se zúčastnilo jenom menší část a teďka těch chlapů bylo jako víc, takže jako za všem opravdu velký dík. S Podvorovskými jsme se samozřejmě vydali i do terénu, kde jsme našli zahrádkáře, kteří uklízeli kolem vinohradů. Akce se účastnili také děti ze základní školy, rodiče, dobrovolníci, myslivci i dámy z klubu seniorek, které si udělali chvilku, aby nám řekli, co dobrého se jim pro obec podařilo udělat. My jsme se rozhodli, že hlavně zkrášlíme vstup do naší obce, protože tam nahoře u lesa máme udělanou umělou vodoteč, která je vyhloubená, kterou teda obec vyhloubila, aby veškerá voda z lesa netekla k nám do kanalizace a tím pádem z kanalizace to odtéká do čističky odpadních vod, kde se to čistí a nakonec jsou to zbytečně prostě vynaložené na to prostředky, protože takto, když uteče do lesa přirozenou cestou, zavlaží to les, takže to má ještě k tomu dvojí užitek. Tak jsme to zkrášlili. No a mimo to samozřejmě jsme našli spoustu odpadu dalšího kolem lesa, kolem tady hranice s Podvorovem, myslím katastru hraničního. No a tak jsme skončili tady. A že těho odpadu bylo hodně, to nakonec je vidět tady přímo na těch vlečkách traktorových. Takže jsme rádi, že jsme mohli zase teda přispět troškou do mlýna. Zatím jsme zahájili a prošli jsme kousek lesa. No a vidíte, co tady všechno je možné. Ten by tam neměl být, je tam plasty, hlavně hromadu skleněnic. V lesi na kraji je zaházaný jinda, co jsou asi zbytky ještě nějaké dávnějšího nalezení. Tady půl vleku za spodu je to jenom sama sklenice, samé sklo. A vidíte, že cihle, hurdy. No a jeden projížděl kolem sklepů, takže to počítám, že tam to moc nebude, protože už jsme to dělali loni, takže tam jsme bude jen tak nějaké sem tam něco, ale ten kraj lesa, to bylo strašně. Loni jsme vyfasovali také, my jsme měli jenom tento úsek. No a všichni jsme si vzali ještě tady úsek vrchu, tam údajně by měli dojít myslivci někde z té strany, nevíme, jestli dojdou, tak jsme tam hrábli trochu do lesa, no a vidíte výsledek. Takže my ještě v té naší trati, co jsme loni sbírali, jsme našli pár sem tam něco, nějaký od plast 1, 2, 3 a ne, toho moc není tady. Myslím, za tím sklepama také toho ten bude. V Podvorově není úklid okolí pouze nutnost. Je to i příjemná společenská záležitost, kterou si místní dobře užívají. Já předpokládám, že to není jenom o tom, že se uklidí odpad, ale že se potkají jak různé složky našich organizací, jestli to zahrádkáři, seniorky, myslivci, děti ze základní školy. Takže je to o tím udělat si také příjemné sobotní odpoledne, udělat nějakou práci a samozřejmě ta odměna je na konci jasná, jako nějaké občerstvení drobné a posedíme a povykládáme. Zase se jde občané, pokecá se, potentuje, promluví se. Je to také sdružení lidí v obci, protože každý většinu všichni dosedí doma nebo něco. To klepe, dívá internet, Facebook a jedno. A tak když vyrazíte mezi lidi, pokecáte si normálně, promluvíte, je to rozumnější, si myslím. No a něco se udělá i pro tu společnost a pro obec.
A co všechno se Podvorovským v okolí obce podařilo najít? Postele, madračky, cokoliv. Tam bylo všecko na světě. No, našli jsme lebku z krávy. Jo, třeba jsme našli dvě sekýrky. Je to docela sranda nacházet věci od našich kamarádů tady. Třeba batoh a mikinu. Nebo jsme třeba našli kladivo, které jsme si jednou sem nesli, protože jsme třeba zatloukali do dřeva hřebík a to kladivo se tady našlo, takže je to docela sranda. Akce Uklidíme Podvorov se vydařila nejen v množství sezbíraného smetí, ale také zanechala v místních dobrý dojem a pozitivní myšlenku do budoucna. Je totiž pěkné žít v čisté krajině a mezi dobrými lidmi. Tak to je... Lidi jsou hovada. Lidé nehledí, zahodí do lesa, nehledí člověk na to prostředí, že je životní. A když to vyhodí z auta, tak... To teďka už je to lepší, už to děláme víc let po sobě a je to už čisté, už toho tolik není a lepší se to. Lepší se to. Tady jsou hodně lidi na Podvorovsku.